Hezký den! Já jsem před časem na jaře 2020 napsal knihu Tvoje imunita je tvůj nejlepší lékař, kde jsem popsal základní principy toho, jak si posilovat imunitu. Důležité je, že samozřejmě my musíme vědět, jestli máme vůbec oslabenou imunitu. A já jsem si tady napsal pár bodů, které ukazují na to, že naše imunita je opravdu oslabená. My samozřejmě máme tu vrozenou imunitu danou už od narození a tu získanou postupně získáváme tréninkem. A existují různé hypotézy, proč máme oslabenou imunitu. Těch faktorů je hodně, popisuju to v té knížce. Ať je to nevyvážená strava, nebo je to stres, nedostatek spánku, také různé chemické látky. To všechno je námětem i mého online kurzu Výzva pro imunitu, které se můžete zúčastnit. V tomto videu bych se zmínil jenom o několika znacích, příznacích symptomech oslabené imunity. Jednak tedy samozřejmě jsou to častá nachlazení. A co to je časté nachlazení? Je to průběh i frekvence. To znamená, pokud jsme nemocní častěji v posledním roce třikrát například, nebo v posledních třech měsících alespoň dvakrát, třikrát a v posledních šesti měsících až čtyřikrát. Natolik, že musíme být pracovní neschopnosti. U dětí je to v podstatě přerušení docházky školní. Tak to je vlastně příznak oslabené imunity. Je to časté nachlazení nebo různé jiné nejenom respirační infekce, ale také u dětí. To třeba bývá často záněty středouší, bývají to také záněty třeba i močových cest u někoho například. Rýma, opakovaně se objevující suchý kašel například, také teploty a horečky, samozřejmě teplota zvýšená do 38 stupňů C, horečky dlouhodobě i vyšší kdy se začne objevovat horečka, pocit zimy, což jsou prostě příznaky třeba chřipky, ale také i dlouhodobější třeba projevy. Toto jsou projevy třeba nějakého akutního respiračního onemocnění, jak je to třeba právě ta rýma, kašel, horečka. A co se týká častého nachlazení, jak se zmínil, v posledních třech měsících dvakrát, šesti měsících až třikrát. U dětí je to třikrát v posledních třech měsících a čtyřikrát v posledních šesti měsících. A nebo třikrát výraznější onemocnění, třeba respirační v posledním roce, ale nejenom ta frekvence, ale i ta intenzita. To znamená, pokud trvá dlouhodobě to nachlazení nebo nemoc respirační. Vím, že to mám u klientů takto vlastně zjištěné, že pokud se Začne regulovat imunita, modulovat imunita i přírodními preparáty a stravou, že se zkracuje ta intenzita toho onemocnění, třeba jenom na pár dnů a bez samozřejmě používání třeba antibiotik. Ale co je nejčastější příznak, který mývají klienti, co ke mně přijdou, je únava. samozřejmě, dlouhodobá únava, ztráta energie, může být projev oslabené imunity po součást nějakého stavu, kde je i slabá, slabý imunitní systém. A co je zajímavé, příznakem oslabené imunity je například i to, že nejste vůbec nachlazení nebo nemocní v posledních třeba letech. To znamená, že tam není projev žádné aktivity imunitního systému, který se do jisté míry i trénuje a je dobré občas být nachlazený nebo mít třeba jednu denní horečku. Já se občas přes noc třeba spotím, že mám večer zvýšenou teplotu, velkou žízeň, eh, propotím se i v noci třeba druhý den stanu a je mi dobře. Ale také je to třeba vysoký krevní cukr u lidí s cukrovkou. Víte, že i třeba u onemocnění právě koronavirové pandemie je, jsou nejvíce ohrožení lidé obézní a s cukrovkou. Také zácpa může být projev. Obtížné vstávání ráno, to souvisí často s tou únavou. A je zhoršená regenerace po sportu, například jste unavení, sportujete a necítíte se osvěžení a nevidíte dobrou regeneraci, únava svalů a podobně. Božní vyrážky, častý příznak, který se netýká samozřejmě jenom imunity, ale nějakého zánětu v těle. A zánět je často spojený se slab, oslabenou imunitou. Poruchy spánku, jak jsem zmínil, jedna z příčin oslabené imunity. Porucha usínání nebo časté buzení. Alergie, samozřejmě projevy na neškodné částice, prách pily, některé potraviny kam patří právě intolerance na potraviny, kdy tělo, imunitní systém, zejména ta slizniční imunita ve středek reaguje nevhodně na potraviny, na které by reagovat vůbec neměla. Bolesti kloubu a svalu, jak jsem zmínil, i po té regeneraci sportu, ale nejenom po ní. Afty mývá spousta lidí, to je nedostatek některých vitaminů pro, nutných pro imunitu, jako vitamin B například, ale i kandidóza, kvasinkové onemocnění. A také samozřejmě, pokud prostě, jak jsem vám říkal, že ta reakce dlouhodobá třeba trvá několik týdnů, to onemocnění je to horší, než že intenzivní reakce krátkodobá, třeba dva, tři dny, kdy jste potom fit. Samozřejmě nevhodné jsou různé druhy potravin pro zánětlivých, jako je zejména přidaný cukr, rafinované oleje, mléčné výrobky, pokud jsme často nemocní, bychom měli vyloučit, působí pro zánětlivě pšenice, samozřejmě polotovary a také ovocné džusy, které se považují za zdravé, že mají vitamíny, jak zmiňují třeba u jablečného džusu na videu, tak, je, tak jsou ovocné džusy velmi nevhodné pro vysoké množství fruktózy, která působí prozánětlivě. Naopak vhodné jsou různé vývary, česnek, koření, které mám velmi rád, protože má hodně antioxidantů, různé byliny a doplňky od echinácei, přes černý bez, až beta-glukany například, nebo u dětí třeba i bakteriální lizáty, pokud jsou opakovaně nemocní, a dostatečný pitný režim, zejména vody a potom také nějakých čajů. Takže to, to, že máme častější nachlazení, závisí a zda máme oslabenou imunitu, závisí na frekvenci těch onemocnění, na délce trvání Buď žádné dlouhodobě nachlazení nebo velmi intenzivní dlouhé, je příznakem oslabené imunity, stejně jako ty další projevy, které jsem vám zmínil. Je vhodné se potom zabývat právě tím, jak regulovat imunitu. Posilování imunity neznamená něco špatného, zejména pokud máme slabou imunitu, ale spíše modulujeme imunitu tak, aby přirozeně reagovala správným způsobem, včetně i doplňků, jako je vitamin D, vitamin C a podobně, což je námětem jiných videí a mých článků.